Tady je ta věž. Tady? Mhm. Myslíš tady? Tady a má tady barevnou střechu, hele. Co? Má barevnou střechu. Kde? Tak ahoj, máme 19.7. a my jsme v Jihlavě na věži. Na věži. A teď uvidíte záběry z té věže. Tak, tady vidíme pavilony zoo. To je taková celá síť. I tady prostě. A tady takhle všechno, ty stromy je zoo. A tady koukáme na Jihlavu. A na Jasmínku. Řekneš ahoj? Ahoj. Tak. Tady v tomhle kostelíčku jsme se byli podívat předtím. Jakým? V tamhle, jak jsou ty dvě věžičky. A tam je No, tam je normálně nakreslený oltář a vypadá fakt jak 3D, ale je to namalovaný. Úžasný. Hele, tak tady máme náměstíčko. Tamhle je mekáč, ten tady byl už, když jsem byla malinká, jako hodně. Vypamatuju. Tady je náměstíčko. Škoda, že jsou tady ty mříže, tak chápu, že z bezpečnostního hlediska, jako jo, no. Ale blbě mi to zaměřuje. Tak tady jsou zvonečky nějaký, píšou tady malý hodinový cymbál. A posunce. Mě nebojí z toho nohy. Jo, a tady je velký hodinový cymbál. Haló, mamko? No? Ale škoda, že tam není nakreslený sedíčko. Kde? Chcete tady na zdi? Je tak nehezká. Tak a tady Hans, jak tam jsou ty stromečky, tak to bude asi podle mě OC, nevím jak se jmenuje, prostě obchodní centrum. Já jsem nejdřív vylezla, myslela jsem, že tady bude náměstí a ono je vlastně tady, takže logicky to Hans to je obchodák a jsem říkala, co to tam dělá. Tak tady máme věžičku. A ty už jdeš dovnitř? Počkej na mě ale jo, počkej. A tady ještě ta krásná střecha. A mě se zase zaostruje drát. Tak a tady vevnitř. To zavřeme. Takhle. Tak. A tady, počkej, tady je postýlka. A píšou tady. V historických pramenech je věžní poprvé připomínán v roce 1561 spolu se dvěma pomocníky troubí časová znamení. Hlídal město před požárem a nepřáteli, vítal slavnostními fanfárami vzácné hosty. Je dochován dokument z roku 24.3.1624, v němž věžní Adam Lang žádá o zvýšení platu. Funkce věžného byla zrušena v roce 1924. Poslední obyvatel opustil věž v roce 1942, což není zase tak dávno. Tak to je hustý. Tak tady měli pokoj. A tady píšou 186 schodů. Tak běž. Ale tady je tady. Tak tady byl asi bydlel asi ten věžní, si myslím, víš? Hele. Ještě větší výška. Tak kopec hezky vidět. No co? Tam ještě příklad. Prostor dřívější černé kuchyně z kamny a dochovaným komínem. Tak tady byl asi komín. Tak jdeme lesíkem a už se blížíme ke vstupu tý zoo. Jsem natěšená docela. Já taky. Ty taky? Já jsem prostě šťastná. Šťastná, tak jo. Kudy? Dolů musím. Dolů, takhle. Tak ono to má vstup ještě z hora a tady to je jakoby takhle po mostečku takovej hezký roztomalý vstup. Teda nevím, jestli jsem si jistá, jestli tohle je vstup nebo výstup. Jo, to je vstup, asi tamhle jsou výstupové dveře. Hele, schody. Bych málem neviděla, když koukám jinam. A to je původní starý, který si vždycky pamatuju. Ale nahoře je parkoviště. Takže máme ptaší, ale...
dva, to se tam já. Mhm. Tygr. Dobře. Tamhle dvou. Kvinka. Já mít zuby. A tamhle nemá. Ale proč je tam voda? A tam si... Tady jich je hrozně moc. Jich tu moc. Jsou teda moc. Tam se nechodí, jo? Matý. Žijí zvon? Jste měla tamhle ta velká tlama dřevěna. Dávej mu tam ručičky. Jenom jí vidím okrutem. Kláda? Ne, to, tahle, to se fakt utálet nebude, hele. Dívej, bazda žádí. Mhm. Hele. Krasi, a co tam máš? Jsi to vypila, jo? Fany nešehy na to rukama, kde jsi to vypila. Krasi, jichám. Často se zdrží právě v okolí vod a dokonce rekordně to vyzvání... Dívají z popoltu! Dokonce ještě v minulosti, když ty padrosy, že vlastně nějakou potřeží toho ostrova Slovesi, protože nebyly z velké části toho ostrova vlastně z různých důvodů vytlačeny, tak oni ty padrosy připravovali na některé blízké okolní ostrovy, právě by přivázali ty ostrazené tu potravu tam. Jak si tedy řekl ta padrosy, mají tuhle tady jako bazilišky. A tam ryby. Ryby kde? Tam, tak pojď. No, přesně tak. Vidíš ty hady? Ano, vidím. Ty taky vidíš ty hady? Vidím. A podívej, tady je taky velikánský had. Já sama, já se toho nebojím. No jo, ale já nevím, jestli můžeš jet sama, víš? To musíme zjistit. No už je odpoledne, já jsem to. Tak tady je něco novýho.
domácí zvířátka česká. Je poci. Králičce. A tam je... Vidíš, jak je obří? Dole je. Na oběžku. A můžeš kosit, jestli chtějí. A tam další malinka. Ty pojď tady k tý, nech jí papa. Tady natáhni ručičku, jestli bude chtít tuhle papa. Chtěla. Tak jde ještě jednou, když jsi tady. To chutná. Dej to. No jo, protože to chtěla papa, to ty to bereš. Tak jsme u médi a spinka. Mám tady vodopád. Dvě mláďátka máj. Dvě? No dvě, vidíš dvě? Ne, já vidím jenom jedno. Jezus. To je super, že má mláďátka. A ty mláďátka mají ještě malinký uši, ty dva. No to mají. A ne takhle velký jako on. To jsou nádherné. Ono to skoumával. To snad nebylo možné. To je nádherné, jak si hájel. To bylo, to je nádherné, jak vypadá jazyček. Miko, musíš do mě drcat, když to točím. Ty bibíka jsou ty tak krásný malinký. Tady je Manu. Vzhledáte. A má stejný oči jako ananas. Teď tady klády. Když mi dáš napít. Musíš napít. Kdyby jsme nepili, co by bylo? Já ti dám napít. Tak teď jsme tady sami. A tady je normálně... Hele, Jasmínko, ten lenochod leze. Pojď se podívat. Vylezl. Dívej. Opravdu? Oh, dívej. Myslel jsem, že ahoj. Sklíce. No, vylezl. A tam ten další nevylezl. No, ten tam odpočívá. Ano. Koukejte, jsem vám natočila lenochoda. Nikdy jsem opravdu dětskýho neviděla. No, vidíš. Hele, a není tak pomalej. Koukej, jak leze. No a tady jsou všude opičky a tady jsou krásné žabičky, ty jsem vám chtěla natočit. A probral se tady pan lenochod nebo paní, nevím. Tady jsou takové žluté, tyhle jsou nádherné. Ano, žlutá a modrá? Ano. Opustíš krábe? A tady jsou. Tady byla taková, ale už odskákali.
Tak tamhle na lístečku je tečkovaná. A ono na tom videu je špatně, se to nastavuje. Tady to je taková tmavá. A ještě vidím jednu. To prostě přes to sklo. To je skovaná. Přes to sklo ty videa, nic moc teda. Tady jsou takové žluté a tady byly takové svítící úplně pralesnička batiková. A ty úplně záři. Co dělá lenochod? Furt se škrábe. Furt se škrábe. A to už jsem ho i vyfotila. Furt se škrábe. Teď nohou, no. Tak hroch je pořád na svém místě, ten tu, že hroch je tady od vždycky, co si ho pamatuju, tak tady vždycky býval hroch. A teď se koupe, no. Hele, tady snice. Nic tu není. Má tu být klokánek rudohnědý. Jo, a tady bývaly v té zahradě i klokani. A teď tam místo toho je něco jiného. Něco jako nějaký druh od prasat nebo něco takového. Hele, co tady je? Co tam je? Nic. A jaký mají být? Tete bílý s průškama, takovýma černýma. Tak to je asi nějaký jiný druh? Ale jsou zvláštní, no. Tady ty mají hnědý pruhy. Zebra. Burchelova. Ale tohle... Má jenom pár zubů. No. Ale dívej, tady tam má krásný černý pruhy. Ano. A tam je docela barevná, no. Jestli to třeba taky není mláďátko, že by se pak vybarvila. Ale nevím. Není bílá. Nevím. A oni jsou taky trošku ušpiněný asi. Dívej, teďko jde k nám. Blíž. Ale dělaj obtisky. Obtisky? To je tady v každém. To je bude říkat ještě dlouho. Konečně jsme našli žirafy. Jsou až vepředu tady. Jak má tu tlapečku v písku, vidíš? To je krásné, všude plno tlapeče. A tady mají žirafy a druhá je tady, protože má zraněnou nožičku. Nevím. Ano, vylezli, viď? A tamhle bylo miminko. Tak
Tak hele, tamhle je věž, nevím, jestli se na ní můžeš, ale tady máš ještě hřiště, jo? Vidíš to? A tady dole ještě taky něco asi je, pojď. Jo, dobře. Žirafa. Ahoj. A to je nějaký koníček ještě. A už jsme to asi celý prošli a potřebuju jí nějak dostat už odsud, aby jsme našli nějakou vrpťaček. Zastávku, kterou nevíme, kde je. Tak pojď mi, poběž, Jasmí. Koníček. A mě taky. Oh, dva. Tam je žirafa. Za těma dřevama. Tak výhled z věže ještě. Teď vidíte žirafu líp. Půjdeme se ještě podívat na ten stánek s těma okolo.